Programátoři a programátorky, v dnešních rychlovkách si vytvoříme messagebox jako ve hře Undertale a mimo to je tento návod inspirovaný návodem z zahraničí od Seana Spaldinga, na kterou máte odkaz v popisku videa. Pro dnešní tutoriál budete potřebovat pouze jednu texturu. Já jsem si připravil dvě, ale tato horní textura, tedy tohoto bloku, zde bude sloužit něco jenom jako ukázka toho, že kód funguje a plus abyste chápali, jak přesně ten kód funguje, k čemu se dá využít a co to všechno vlastně dělá. Každopádně, co vy budete potřebovat, je textura určitýho obličeje, tedy vlastně uživatele nebo postavy, se kterou vy mluvíte ve hře. Je to jako v tom Undertale vlevo dole v tom boxíku, kde se vám ukazuje, s kým mluvíte. Plus, což je výhoda, v tomto kódu vás naučím i to, jak můžete měnit této postavičce emoce. Tudíž každou zprávu, co řekne, vlastně může být buď častá, naštvaná, nebo co vy budete vlastně vůbec chtít. Jak toho docílíte, je to, že si vy připravíte jednu texturu, vždycky podle toho, kdo budete chtít, aby mluvil, a můžete si vytvořit několik sub-imageů zde, jak to vidíte u mě. Nebude to žádná animace, že by to mrkalo, ale my si vždycky vybereme jednu sub-image a tu zrovna aplikujeme na tu zprávu, kterou budeme používat. Co mimo to budete potřebovat, je ještě si vytvořit font. Akorát se nemusíte bát, že byste si ten font museli tvořit úplně od nuly. Vám bude stačit kliknout pravým tlačítkem zde na fonts a kliknout na create font nebo zmáčknout Alt plus F. Každopádně potom, co to uděláte, zvolíte font z výběru nebo si stáhnete font z internetu, pokud na ně máte autorské práva, tak ho můžete použít ve hře za peníze, pokud ne, tak jen ve svých projektech, tudíž pokud potřebujete používat Undertale font a máte na to práva či ne, to už je samozřejmě na vás. A následně se ho přejmenujte, já ho přejmenovat nebudu, protože v tomto tutoriálu budeme používat pouze tento font, takže bude jednoznačně jasný, co znamená font 0, plus si můžete změnit velikost tohoto fontu. Co budeme potřebovat tentokrát v našem tutoriálu dost neobvykle je vytvořit vlastní skript. Skript pojmenujeme tak, jak bychom přibližně asi... teď se mi to seklo, nevadí. Pojmenujte ho tak, jak budete chtít, aby se skript volal. Já to pojmenuji Message Show, protože to se mi zdá, je docela jednoznačný název. Každopádně mimo to, tady ty skripty používají teď v Ninja Game Makeru takový nepsaný pravidlo, jak by se měl zapisovat instrukce k tomu pro další programátory, který po vás dost pravděpodobně budou potom někdy v budoucnu číst kód, nebo vy samotný sami po sobě. Já teď video pozastavím, protože tyhle ty titulky, nebo spíše tento popisek toho kódu nebude mít vůbec žádný vliv na to, jak kód funguje, takže úplně na vás, jestli to tam vložíte nebo nevložíte. A popisek je hotový. V podstatě nám vysvětlo, jaké parametry do metody vkládáme, plus co ta metoda dělá. Myslím si, že tento popisek mluví sám za vše, ale to už jste věděli, když jste na tento tutoriál klikali. Každopádně u těch parametrů zde můžete i zvolit, jaký druh proměny by to vlastně měl být, abyste lépe specifikovali, k čemu tam ten parametr vlastně je. Každopádně, jak říkám, to je pouze na vás, jestli si tohle uděláte, já to zde udělám, aby to bylo formálně správné, tedy vlastně formálně, on je to nepsané pravidlo, ale celkově tyhle ty pravidla se snažte v programování dodržovat. Tak, vložíme se rovnou toho kódu. Jak my to uděláme, je to, že my uděláme nový objekt, který tvoříme tím, že použijeme metodu instance create a tentokrát zvolíme depth, v jaký hloubce vytvoříme instanci. První parametr je x, tedy odsazení od levé strany. My zvolíme například 50 pixelů, tedy 50 pixelů z levé strany, což značí to, že ten message box, který se bude ukázat jako Undertale, nebude úplně namáčknutý na levý roh, vlastně v podstatě té hry, kterou my vytváříme. Další je tvrdé I nebo Y, odsazení ze zhora. My použijeme kameru, protože vy můžete používat ve vaší hře kamery na to, abyste používali zaměření na hráče, když máte mapu například vysoce velkou. Proto kdybychom se napsali například room width toho nebo room height, tak by to moc nefungovalo v her těch pokročilejších už projektech, takhle nějak, abych to definoval. Každopádně nebudeme se tím zdržovat. My použijeme tady metodu camera get view a teď použijeme tohleto je výška, takže high. A do parametru musíme vložit momentální kameru, což získáme buď tím, že napíšeme view kamera s číslem 0, což je v programování počítáme od 0, takže to je ta momentální kamera u nás. Pokud používáte jinou kameru, tak tam zvolte jinou a pokud byste je měnili, tak tam vložte tu proměnou toho, jak vy to měníte, to budou ty z vás, co to fakt budou potřebovat. Tak, teď další věc, co ještě musíme udělat, je to, že my nechceme, aby se nám to zobrazovalo úplně vlevo dole, teda pod obrazovkou, pod kamerou, takže to musíme odsadit ze zdola trochu víc nahoru, takže dáme například minus 140, pak vybereme hloubku, když dáme jedničku, tak byste to mělo zobrazovat nad objektama, pokud používáte vlastní systém hloubek, takže si to zase změňte a potom následně musíme zvolit objekt, který se vlastně vytváří. Já ho pojmenuji objekt message a rovnou se ho vytvořím zde vpravo dole, create objekt a pojmenujeme ho objekt message. Tak, to trvalo. Perfektní, tak teď se můžeme vrátit do našeho kódu a použijeme rovnou width mess, což znamená, že si budeme vytvářet proměny v tomto našem objektu. První, co je, vytvoříme proměnou print, která bude značit
text, který budeme printovat, protože ho budeme printovat postupně, plus i čas, což budou vlastně indexy toho, kolik my těch jednotlivých písmenek napíšeme. Tak dále si založíme proměnný, který budeme používat, mně se to zase seklo, nějak se mi vždycky seká GameMaker, když natáčím. Zde napíšeme font 0, vy pokud jste se ho přejmenovat, tak musíte napsat samozřejmě název vašeho fontu. Tak potom vytvoříme další proměnný a do nich vložíme proměnný, tedy parametry, co jsme vložili v naší metodě. Abychom je mohli získat, nemůžeme jednoduše napsat text, ale musíme napsat slovo argument. V momentě, kdy napíšeme argument, už nám to dá na výběr z několik argumentů. Každopádně zde se počítá zase od 0, takže první argument text je argument 0, 1, 2, 3, myslím si, že to je jasné. Tak já si to nakopíruji. A akorát použijeme vždycky jinou proměnou, tedy to jsem chtěl udělat tady, sem dáme avatar, sem vložíme subimage, tak akorát musíme změnit čísla, takže tady to bude argument 1, 2, nebo 3, nebo 4, tak a dále si uděláme proměnu padding, která odřadí v podstatě ten text o to, aby nebyl u rohu v tom message boxu. Potom musíme zvolit maximální délku textu, kterou my dovolíme, než se zalomí samozřejmě text. Na to použijeme zase kamera, get, view a tentokrát vid, aby jsme viděli, jak moc můžeme roztahovat se do šířky. Použijeme momentální kameru a ještě v neposlední řadě od toho musíme odečíst nějakou vzdálenost, co my budeme potřebovat tak, aby vlastně ta zpráva byla vyprostřed, tedy aby bylo vlevo trochu místo, než se ta zpráva ukáže od té levé zdi. Musíte si představit, že v podstatě kdyby tohle to byla ta hra, tak tady je odsazení nějaký x-kový o to, než si tady zobrazuje ten kód jako takový. To můžeme udělat například tak, že dáme 100 odsazení a plus k tomu přičteme ještě délku našeho spriteu, který používáme jako avatar k toho, kdo zrovna mluví. Na to použijeme metodu sprite_get_width a napíšeme akorát jednoduše avatar, protože ten avatar už je v podstatě parametr, takže nemusíme zvolit, jaký avatar přesně budeme používat, protože by to mělo být proměnlivý pro všechny avatary. Potom si dále vytvoříme proměnu text length, do které vložíme string length z našeho argumentu 0, což můžeme rovnou napsat chars, neboli characters, a následně ještě založíme font size proměnou, kterou zase získáme tím, že napíšeme font get size a vložíme tam momentálně font používaný. Tak, ještě si nastavíme rovnou draw set font, protože budeme muset dopočítat ještě, jak moc velký font to vlastně bude, takže rovnou nastavíme font a on nám to pomocí toho vypočítá ty vzdálenosti. Uděláme si proměnu text video, do které vložíme akorát do které vložíme string video ext, akorát to ext jsem nevložil, jasně, dobrý, tak jo, perfektní. Tam vložíme chars, to je první proměna, neboli string, který tam vkládáme, a potom následně je to v podstatě algoritmus toho, abychom vypočítali, jak moc to bude velký. Na to si ještě tak podívejte na popisku videa, máte odkaz na originální video, o kterém jsem mluvil na začátku, je to fakt frajer, k tomu rozhodně subscribe, zaslouží se ho frajer. Tak, a teď to stejné ještě použijeme pro text high, neboli výšku textu. Tam akorát ještě musíme změnit tady ten parametr a jinak je to stejné vlastně. No a teď ještě budeme potřeba vypočítat, jak bude velká zpráva sama sobě, protože teď jsme vypočítali velikost textu, takže ještě teď velikost toho boxíku, do který ten text vlastně vkládáme. A to získáme, takže v podstatě založíme další proměnou box width, to je myslím si, že jednoduchý název. Do toho přidáme text video a k tomu musíme přičíst dvojnásobek paddingu. Opět skopíruji a akorát použijeme pro výšku, takže text high, perfektní. No a vlastně tímhletím jsme právě dodělali celý message show, protože se nám vytvořily jenom proměny a všechny výpočty, co budeme potřebovat potom pro náš objekt. Teď se můžeme tedy dostat konečně do našeho objektu, kde jediné, co vlastně budeme potřebovat, je vytvořit event a zde použít draw GUI neboli Graphical User Interface, co sám ukazuje na obrazovce. Pokud používáte starší verzi GameMakeru, tak použijte pouze draw, ale dejte pozor na to, že to nebudete mít statický vůči tomu, jak je zrovna posunutá kamera. Co my tady budeme muset udělat je to, že my budeme časově odkrývat to, co se ukáže uživateli. Takže vlastně použijeme to, že dokud je time menší než text length nebo délka toho textu, co my vypisujeme, tak v ten moment se k času přičte rychlost, kterou jsme tam vkládali do parametru. A následně ještě rovnou napíšeme, co sám všechno vypíše zrovna tu danou chvilku. To uděláme tak, že vždycky budeme měnit proměnou print, ve který budou vlastně ty písmenka, které už se nám budou moct vypisovat. Použijeme metodu string copy, to vlastně vytáhneme daný počet charakterů ze stringu chars
začínáme od indexu 0 a počet je v timeu, nebo tam se to zvyšuje těch políček, kolik my vlastně jich budeme vytahovat. Tak já jsem smazal tady závorku, to jsem nechtěl. Teď nastavíme náš font. A rovnou můžeme vykreslit rámeček. Rámeček uděláme tak, že prvně vykreslíme v podstatě jeden obdélník, který bude vyplněný bílou barvou. Akorát zde napíšeme X a Y a odečteme od toho vzdálenost, jakou chceme, tedy jak bude moc tlustý. Takže například 4 pixely, od Ička uděláme to stejné. A teď kam až, takže to je X plus box width do toho. A rovnou k tomu přičteme ještě tu vzdálenost toho, jak moc budeme chtít velký ten rámeček. Takže tam střelíme třeba 3. Plus tady ještě musíme přičíst to, že tam bude v tom uložený ten sprite, takže sem opět budeme muset vložit sprite get width a název toho spriteu máme uložený v avatarovi. Tak, čárečka I plus box height, perfektní a opět tomu přičteme nějaký číslo, třeba 3. A v poslední řadě ještě to je, jestli tam má outline nějaký, nebo spíše jestli to je vyplněný, nebo jestli to je nevyplněný čtvereček, ale protože to je vyplněný, tak tam můžeme nechat 0. Tak, teď to uděláme to stejně, akorát napíšeme černou barvou, použijeme, aby to byla výplň, což se vlastně vykreslí obdélníček nad tím vyplněný a zde musíte vždycky odebrat ty naše číselka navíc, které vlastně vytvářely tu průhlednost. Jo, já jsem akorát... Jo, v pohodě, tady to, já už jsem si říkal, že jsem tam zapomněl přidat. Perfekt, tak jo. Teď potřebujeme vykreslit ten sprite toho avatara, který tam s náma vlastně mluví. Na to použijeme draw sprite. Vložíme tam avatar, protože to je název toho našeho spriteu. Potom subimage, to jak jsem říkal, to bude daná situace, jak on se bude tvářit. No a následně budeme muset akorát přidat x plus padding, který je tam určený k tomu, aby se to nevykreslovalo hned v růžku, a skopírovat tvrdé i. Můžeme samozřejmě přidat i nějaký číslo sem, ale to je čistě na vás, jak to chcete. S tím si můžete pohrát, všechny tyhle čísla zkoušejte změnit, dokud se vám to nebude líbit úplně maximálně. Tak a teď jediné, co budeme potřebovat, je vykreslit ten text, takže já nastavím barvu textu na sea white zase zpátky. A ještě nastavíme horizontální a vertikální odsazení textu, jestli bude, nebo spíše na jakou stranu vůbec bude. V horizontálním, což je vodorovný v českém jazyce, to hodíme úplně doleva, a ve vertikálním, neboli to je v češtině vertikální, tak v tom to nastavíme nahoru, aby se to směřovalo, aby to nemělo nějaký ještě další odsazený. No a teď nám zbývá už akorát vykreslit ten text jako takový, takže napíšu draw text a akorát si dám ext a můžeme na to je kvůli tomu, že tam budeme ještě odsazovat řádky, pokud zalmovat řádky v případě, že přesáhneme nějaký daný počet té vzdálenosti. Tak, co jsem se napsal, bylo akorát to, že tady nemusím být 64, tam musíme napsat zase vzdálenost toho avatara, protože vlastně tím odsazujeme ten text od té vzdálenosti. První máme x tohoto objektu, potom se přečte padding, takže aby to bylo toho rámečku posunutý, a následně ještě ten text posuneme, protože tam musí být avatar toho, s kým mluvíme. U ička stačí akorát i plus padding, protože tam momentálně není žádný avatar. Následně vložíme string, který my vypisujeme, což je print, a teď akorát zbývá udělat ještě sep, což když se podíváme na F1, tak si můžete všimnout, co to vlastně značí takhle v praxi. Kdybyste někdo nevěděl, GameMaker Studio 2 nabízí tuto možnost, že si můžete přečíst dokumentaci přímo ve vašem programovacím prostředí. Tak a teď akorát stačí napsat ještě, kolik znaků dovolíme, než se to zalomí, což je v promění max length, a tímto je tato metoda opět hotová. No a teď nám ještě zbývá nastavit si další možnost, která se vám bude hodit ve vaší hře, a to je to, aby v případě, že vyskočí tato message, tak abyste zastavili všechny ostatní objekty a nic se ve hře nedělo. To docílíme tak, že uděláme si sem rychle objekt toho čtverečku, což vy nemusíte, já tam vložím rychle nový other a dám tam game start a přitom vytvořím nový globální variable, takže global.pause se rovná false, takže defaultně pauza bude na false. No a v momentě, kdy se tento objekt vytvoří, tak se nastaví global.pause na true,
a v ten moment se něco stane. Každopádně ještě musíme udělat to, aby se tato zpráva mohla rozbít, takže dáme, že když si zmáčkne například mezerník, opět nevím, jak to budete chtít vy, změňte si to, tak první, co se stane, je, že se nastaví global.pause na false, což je globální proměna, kterou vidí všechny objekty, a následně se tato instance rozbije. Tak, tím se rozbije a měl by to být v pohodě. A teď se vrátíme ještě rychle sem do tohoto objektu, kde vložíme stepovaný event, tedy aby se to dělalo neustále, kam vložíme x plus rovná se 2, takže objekt se bude pohybovat neustále doprava. Jenže sem dáme podmínku, že if global.pause se rovná false, tedy v případě, že pouze, nebo spíš to dělám jinak, že v případě, že je pauza true, tak se vyhodí tento skript a nic se nestane. Tudíž tento řádek si musíte vložit kamkoliv, co se děje neustále a co chcete zastavit v momentě, kdy vyskočí tato zpráva. Dělá to, jak ještě jednou zopakuji, v případě, že pauza bude true, tak se nespustí nic pod tím. Takhle to je asi nejjednodušší, jak se to dá napsat. No a my si rychle vytvoříme novou místnost. Já u ní změním pozadí, aby to bylo trošičku barevně odlišitelné, například na tuto barvičku. Otevřeme si instance, vložíme sem objekt. No a teď, abychom zjistili, jestli to funguje, tak si vytvoříme rychle creation code, který nalezneme, kde ho nalezneme, tady by měl být někde properties, ano, mě se to sem přehodilo. Tady je creation code, což je kód, který se spustí při vlastně vkročení do této místnosti. A tady už můžeme vidět, že když napíšu message, tak nám to nabízí naše message show. V momentě, kdy to vložíme, tak můžeme napsat například want more tutorials, subscribe, abych to napsal tady správně. Ještě tam dáme smajlíka. Tak. Teďkon tam vložíme speed, takže třeba žádná celá 4, potom avatar, takže název našího spriteu, což je u mě S-Face, a subimage hodíme třeba 0. Tak, teďkon, abychom se ještě vyzkoušeli, že těch zpráv můžeme mít více, tak já rychle to už opravdu vůbec nemusíte dělat, udělám to, že v momentě, kdy bude game start, tak se hodí alarm 0 na room speed krát 10. No a v momentě, kdy ubyde ten alarm 0, tak se ještě hodí rychle nová message, já to skopíruji odsud v tomto objektu, aby to vyhodil von. A yes, napíšem sem třeba jenom yes. A tady tentokrát zvolíme subimage 1. Tak, teď můžeme kód vyzkoušet a uvidíme, jestli to vlastně vůbec funguje. Tak a jak si můžete všimnout, tak to funguje. Tady jsem akorát nenapsal konec závorky, to nevím, proč se to stalo. Každopádně dávám mezerník a hráč se začne pohybovat, nebo spíš objekt se začne pohybovat a za chvilku se opravdu zastavil, napsal nám to další zprávu, můžete si všimnout, že se tam krásně vyjde, můžete si pohrát s jakoukoliv velikostí, ale to je zatím pro tento tutoriál vše. Já doufám, že vám to pomohlo, že vám to pomůže v vašich hrách, a pokud byste chtěli nějakou další rychlovku nebo jiný tutoriál, neváhejte mi to napsat do komentáře. No a tím se zatím loučím, takže se uvidíme u dalšího videa.